No, jinak jenom krátce, protože dneska se nebude dělat video jako takové, budou videa zhora a samozřejmě ty onboard z mého modelu jako Mobile 7, tak aspoň krátce k dnešnímu závodu. Dneska je 12.3.2016 a nacházíme se v hale Jedovnice. Tady se jde poslední a závěrečný závod seriálu Winter Race Morava, neboli X-Ray Winter Race. Tento seriál se jde pod hlavičkou společnosti X-Ray a jak vidíte, teďka procházíme vlastně halou a v tuto chvíli už probíhají vlevo od nás na dráze finálové jízdy. V podstatě se jede první kolo, ale tady kolem dokola nás jsou všude depa. Dneska je tady kolem 75 modelů, tuším. Minulý závod to bylo samozřejmě vícero, nicméně i tak je to velmi slušná účast a jak vidíte, tak v depech se konají přípravy a zatímco já tady natáčím s Michalem Masaříkem tento rozhovor, toto video, tak ostatní piloti buď odpočívají, anebo ladí svoje modely, i když na hobby se moc ladit nemusí. Tady vidíte zrovna model Davida Šafaříka, je to X-Ray řada a samozřejmě v hobby máme motor Saturn 20T s předepsaným převodem 7:1. David má samozřejmě karoserii Nissan 350Z, což správně v hobby má být. Já se stydím, protože já mám Mazdu 6, ale mám tam aspoň zpětná zacátka. A když se ještě podíváte tady napravo, tak tady je třeba Honza Rovný, který jezdí kategorii Stock. Tatínek mu samozřejmě pomáhal ladit auto, ale jinak Honza si dělá taky auto sám a hlavně jezdí taky rally. To v té letní sezóně. I Honza jezdí podvozek X-Ray. Nevím, kterou řadu, ale je to X-Ray už podle toho zlatého zbarvení. Tady máme pana časoměřiče a vedoucího od časoměry, který rád rozdává stop and go. Je to Pavel Magda z RC klubu Blansko, který tady společně s Kopecký RC celou tu halu připravuje. A tady vidíte další jezdce, další depa. Někdo to bere vážně, má to dokonce i na té stolici. A tady, když se podíváte úplně nalevo, tak tady už jsou připraveny poháry a ceny vlastně pro vítěze dnešního závodu a pro vyhlášení celkových výsledků. Ale to bude až úplně na celý závěr tohoto dne. A tady celá ta řada, tady je brněnská galérka, Jirka Groch a tak dál. Vzadu potom Milan Cendelín, který jezdí kategorii hobby, jezdí také občas formule. A tady už vidíte přípravu na start kategorie Modified. A ten první model, který bude na startovní pozici, tak to je Kuba Šiburda, který jezdí prostě tuto kategorii už dlouhou dobu a je v ní prostě nejlepší, takže tady jsou jeho soupeři. Za chvilku vidíte i start, takže kamera to může klidně zabrat. A uvidíte super rychlá auta v tomto souhrnu z dnešního dne. A vidíte, že i když jsou to profesionální jezdci, nebo jako měli by být nejlepší, tak občas k té kolizi dojde, ale je to výjimečné. Jakmile se auta seřadí, tak vidíte vláček. A na rovince ty auta mohou dosáhnout až 60 km rychlosti, takže docela bych byl nerad, kdyby mě to trefilo do nohou. Tak, tady máme Milana Cendelína, který je jeden z malých jezdců, který má opravdu kitové karoserie a vyhraje si s nima. A můžete si všimnout i pilotů v těch modelech. Tady je Pagani Zonda a pak je tam v GTčku další pilot. Vidíte, že to zpracování je opravdu detailní a on se chlubí ještě dalším. A je, on tam má Mimoně. Takže i Mimoň může řídit RC model. Neuvěřitelné. To je Milan Cendelín. Kromě toho jezdí taky RC Expedice a tak dále. Tady je další část brněnské galérky. Zdeněk Aimuta a jeho kamarád. Vidíte, jezdí zase obě kategorie formuly i Stock. Vidíte karbonové podvozky, samé ušlechtilé materiály. Toho člověka ani nebudu komentovat. A tady jsou další jezdci kategorii formulí a GT v případě potřeby. A pak tu máme taky jednoho z nejstarších jezdců tohoto závodu. Toníčka Pospíchala, to je náš Tonda, který
Ano, on se pohybuje ve startovním poli, ne, je opravdu s Oldou Grochem jedním z nejstarších účastníků, pravidelných účastníků, a teďka se chystá na kategorii GT do Bčka a pak jezdí samozřejmě i formuly. Takže i v pokročilém věku vidíte, že se dá závodit. Ano, a jeho barvy jsou už několik let neměné. 15 let, ano. Jak to nik říká, 15 let stejná kombinace barev. Pořadí po druhé minutě. Šimur Dakuba. Vítám vás. A tady už potom je depo Erika Margoniho a ještě tady jeho kolegy, který mě ve dřívější době komentoval a měřil vytrvalostní závody. A dojíždí nám první kolo finálovek, já už se teďka budu muset připravovat na druhé kolo, kdy právě s Davidem Šafaříkem a Jirkou Krutinou budu opět soupeřit a opět budu jejich modely pronásledovat a natáčet na svoji kameru GoPro Hero 3. Takže víceméně toto byl jenom takový postřeh z dnešního závodu. Vidíte, že plná hala je opravdu ve skutečnosti tak, jak je. A tady tyhle všechny ceny čekají na vítěze. A tím se s váma z tohoto krátkého prostřihu dnešního Winter Race Morava XVS loučím. No a doufám, že jste načerpali spoustu informací a Portal Masters se těší na další sledování reportů, videí, fotogalerie a tak dále. A já děkuju Michalovi Masaříkovi za spolupráci, protože ten je ten, který tohle všechno připravil a natáčí. Díky, Michale, měj se, čau.